Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dnešní video bude o Uprisingu, nový herní mod, který máme ve hře. To je ten mod, kde mají ty tanky, ty různé vlastnosti a tak. Mám dvě pěkné bitvy, které by se vám chtěl asi ukázat. A může... Řekneme se něco o těch vlastnostech. Já teda jsem hrál hlavně teda PDBčko, Shitbarnu a desítkový Progetto. To znamená, že většina Heavin má... Právě tadyhle ten hrobeček, to si za chvilku ukážeme, co dělá. Pak, že jo, tam je ta další schopnost, neviditelnost, time rewind a terčík. Ten terčík má Shitbarna, Shitbarna je strašně skvělá. Bohužel nemám replay, ale Shitbarna, jako je sranda, když máte double shot, zaterčíkujete si mouse a dáte ho na 4 rány, no, takže to je příjemné. Mám tady teda tuhletu bitu s PDBčkem, je to s Kakubem v chatě, který hrál právě Progetto, oba jsme ty Progetta obohatili. No a díky teda tomu počátečnímu rychlostnímu boostu, moje PDBčko jedoucí 70 km za hodinu, tak se docela rychle dostanu tady do pozice. A ty Heaviny mají právě ten hrobeček. Ten hrobeček dělá to, že prostě nasimulujete smrt, když to tak řeknu. Prostě nasimulujete smrt. To znamená, že to vypadá, jako byste prostě dostali one shot, jste mrtvej, nebo vypadáte mrtvě, můžete se hejbat, když vystřelíte, nebo do vás někdo vystřelí, tak se vám to zruší. Výhodou taky toho je, že když jste právě jako mrtví, tak aby vás jako odmrtvili, tak do vás musí vystřelit. A to vám dá jakoby za nula. Takže super, když má, nevím, když prostě potká Death Staru a on vás jako obživí za nula. No, uvidíte. Spadla se tady 5 som Heavina. Čekáme, zatím teda nic. Druhá 5 som Heavina. No a tak Progetto, že jo, tak jedna rána. Druhá rána. Tak, takže tady krásně full clip. Já si myslím, že zatím docela v pohodě. Naše IE7 to hraje velmi teda jako nedobře. A teďka simuluje smrt, myslím, teďka vidíte tu simulovanou smrt, tady to je sedma. Našel jsem tady S100 a Pitsum Heavinu, která taky simuluje. Tak dávám klip tady do toho Ekilča a bohužel jsem nestihl hrát do toho Progetta, ale IE7 zůstala. A teďka myslím, že jsem se hodil, že se zmrtvím. Teďka jsem se zmrtvil a schválně nehejbu věží. Nehejbu věží, aby to fakt vypadalo, že jsem mrtvej. A tohle to bylo hraný na streamu u Kuby a když se tohle to udělal, tenhle move, tak jsem se začal brutálně smát. Protože tady kolem mě prostě jezdily ty tanky a teď najednou 5 som Heavina dostala, nebo začala dostávat od prostě mrtvýho PDBčka, nebo vanabe mrtvýho PDBčka. A teďka jsem nevěděl, jestli ta 5 som Heavina simuluje nebo ne. A on asi byl ale už actually mrtvý, jak jsem tady dorazil tu S100. Takže už mám 3000 damage, ještě mají 16 tanků. No tak, zapínám, že jo, engine boostík, za chvilku budu mít nabito a chtěl jsem si skočit na tu IE7. Kakub tady naspeedovaný v neviditelném Progetta nalítl na IE7. IE7 se začal simulovat a tady jsem jako už fearless prostě, mám ještě všechny tři životy, tak jsem tady fearless prostě nalítl a sezakal jsem ho. Vyjde mi tady ještě rána na 5 som Heavinu. Teď jsem se znova zasimuloval. Takže, protože, a ono to trvá 20 vteřin, třeba ten bat teďka do mě nestřílí díky tomu. Jako, ale, takže tady zase jako pěkný využití, prostě stál jsem na open a teďka, ahoj baťáku. A zničil nic prostě, mrtvý PDBčko, ahoj. Takže tady jsem... Bohužel dostal teda nepříjemnou ránu a teďka jsem si už říkal, jo, já mám hodně bodů, já si dám ránu a umřu. Já si dám ránu a umřu, protože já jsem chtěl perk, že. Za smrt dostanete 100 bodů, takže já jsem teďka, myslím si, že ještě se pokusím získat 500, ať mám se smrtí 600, což se mi, myslím, povede. Když I'm not sure. Jo, povede, dobrý. To se mi, myslím, už stihne dobít a... Vybral jsem řetězový blesk a vlčí úder. Doufám, že se mi na ten vlčí úder to stihne to. Já jsem si myslím, že stihne. Jo. Řetězový blesk. Já jsem vzal přízrak? OK, já jsem vzal přízrak. To byla s PDBčkem actually chyba, protože PDBčko skvěle ramuje a vlčí úder je prostě naramování úplně jako pokčemp.
Že tady jsem našel nějakou E7 a díky tomu řetězovému blesku, tak mám prostě nádhernou alfu. Dal jsem ji skoro za 600, nabijím se klip. A mám ready simulaci mrtvýho, tak můžu případně, když půjde do tuvýho, budu nějak rašovat. Oni jako ne, to nebyli moc dobrý hráči, takže se můžu zneviditelnit. Nebo jakoby zneviditelnit v tom smyslu, že si budou myslet, že jsem mrtvý a nebudou do mě střílet. Tak Projectko 499. Ty jsem teda čekal, myslím si, že tady dám ránu tý pěcům hevině, bohužel nedám. Bohužel nedám. To proč je to? Tak, výborně. A pěcům hevina simule mrtvou, pěcům hevina simule mrtvou. Já jsem do ní bohužel musel vystřelit. Protože jsem potřeboval, aby ho Kakub zabil, bohužel jsem vejsnul teda ránu. Nevadí, mám 8100 damage, mají naživu furt ještě 9 tanků. Teďka jsem jim nalítl na záda, takže úplně ideální situace. A pěcům hevina teďka simule mrtvou. Zahrál to špatně, já jsem si taky zasimuloval. Teď jsem to udělal dobře, protože on měl Inferno, to znamená, že by mi dal třeba za litr. Tím, že jsem se hodil mrtvej, tak on do mě vejsnul to Inferno za litr vlastně jakoby za nula. Takže tohle byl další dobrý play. Tady bylo, myslím, pěkně ukázaný právě ta schopnost toho předstírání mrtvýho. Tak další zásobníček, a tady se objevila pěcům hevina, Kakub na ní bohužel teda zařval, protože, a já teda taky. A teď mi padl dvojitej výstřel. Dvojitej výstřel Kakub třeba hrozně nemá rád, ale já třeba hrozně jo. Dvojitej výstřel hlavně se zásobníkama, nebo se Sheridanem, úplně jako nesmyslný. Fakt škoda, že nemám replay s tou shitbarnou, abych demonstroval dvojitej výstřel a terčík. Ideálně dvojitej výstřel zubatý granáty a terčík. No, tím pádem s posledním životem naspeedovaný, už mám 9300 damage, se chci ještě nalítnout do těch 500 heaven. V obě mají Inferno, takže musím dát pozor, jedna má i zubatý, takže to by fakt jako bolelo. Já naštěstí mám ještě jedno předstírání mrtvýho, takže při nejhorším to prostě popnu a on do mě tu ránu vejstne, což jsem právě teď udělal. A teďka krásně double shot 900 na zásobník. Tady jsem bohužel probil jenom jednu. Já jsem chtěl tady damage, takže si doměřím a tady jsem dal 12 damage na zásobník. No mě bounce lapy jsem tam vydal. Už mám teda 12 damage, 3 killy. A ještě teda doufám, že se stihnu nabít, protože mám nabitý vykřičníček a blesky, což je mega mňam. A jakož prvéčko nabít docela rychle, tak se mi to povede. Výborně. Děkujeme za 500 heaviny, takže ještě na 4 rány 2500 damage na konce. Takže já jsem si myslím, že pěkná hra. Taková jako, nebyla to žádná epická, jako na damage 18-20 000 damage. Ale jako byla pěkná, mi se líbila, takže s Kakubem nějakých bajvoko 23 500 damage, včetně 11 killů, příjemný base XP, příjemný výdělek. Takže to bylo padebečko, ještě tam mám replay s Projectkem, což je replay na Perle Dynasty taky s Kakubem, Double Projectka, a tato bitva bude actually zajímavá svým průběhem, protože tam jsme na konci s Kakubem otočili bitvu s úplně jasným prohry. Tohle to bylo právě v den 1, kdy prostě VGčko dalo nadvládu prostě do Uprisingu, a lidi capovali. Takže ne, že by se prostě jako si fakt snažili nastřílet damage, ne, prostě kepli na začátku dvě báze, bitva za minutu a půl dvě skončila, protože prostě byly body. Což naštěstí pak opravili, nadvládu dali pryč, a tady je právě bitva, kdy jsme prohrávali na nadvládu a s Kakubem to právě neskutečně otočíme, že tuhle bitvu asi doporučuji dokoukat do konce. Tuhle tu bitvu říkal i Kakub, že mám dát na YouTube, a to on jako většinu, no jasně, tady fuck you supremacy. Naprosto souhlasím. A tady bude ještě někdo psát, myslím, don't cap, nebo něco takového, nebo to bylo v nějaký jiný bitvě. Teď si nejsem úplně jistý. Jo, no cap all, tady píše ta naše Death Star. Což rozhodně jako psal správně. Já jsem si tady teda najel, mám plný zásobník. Nepopoval jsem neviditelnost, nechám si ji na pozdějc a čekám, kdo se jako objeví. A bylo se tady teda 140. A zatím teda jako tady na nic nemůžu, je sedma přestírá mrtvou, teda K9 jednička, sorry. Horina byla nadrápkovaná, takže a týpek stál, takže to skoro nic neudělalo. A teďka právě se nadrápkovala i to Káčko a
Kakub, ne, Kakub ne, Baťák ho teda tady zabil. Asi dobím třetí ránu a klipnu tady to Sheridana. Mohl jsem asi hečkovat bok té věže, ale to je asi úplně jedno. Prostě jsem na to nějak nepomyslel. Takže Sheridaník umřel a přebím další rány. 140 nadrápkovaná, takže se nemohla hejbat, jinak by ztrácela hele moc HPček. To je úplně svinský perk, to má třeba Sheridan. Měl jsem jeden replay od Noupena poslaný s Sheridanem, ale zrovna prostě dneska, kdy potřebuji natočit to video, tak mám zabugovaný Discord a prostě mi nejdu stavovat soubory, takže to bylo takový nepříjemný. Ale to zadrápkování, to mají nějaký tank, má třeba Death Star a má třeba právě Sheridan, což je úplně svinstvo. A to je, že za každých 10 metrů, který ujedete, ztratíte 10% HPček, takže když to prostě popnete na nějaký rozjetý tank, který valí 60, tak prostě může umřít z full HPček hrozně rychle. Tady jsem se zneviditelnil, abych si dobil všechny tři rány a zramoval jsem Sheridana za 1300, děkujeme. Takže už mám 4200 damage, mám pořád všechny tři životy, teďka budu mít dobitý všechny tři rány, takže úplně ideální situace. Už teďka, kdybych umřel, budu mít epický perk, takže, ale ještě bych jsem chtěl aspoň ten rare k tomu. Takže najíždím Horina na záda a Horina kouká teda na mě, což jsem absolutně nečekal a ještě mě zadrápkoval. Zadrápkoval mě a já jsem potřeboval dát tady ještě ránu a schovat se, což se mi povedlo. A už jsem tak nějak věděl, že ta Horina umře, že už jako můžu i trošku jezdit, takže to zadrápkování jsem, sice jsem na to zadrápkování přišel asi o 6 HPček nebo kolik, ale v zásadě to ničemu neuškodilo. Tak, zadrápkovaný cen se teďka nemůže hejbat. Tady právě na lokáčko, já ho začnu klipovat. Zatím hraju bez perku, až mám 5500 damage, takže to je docela pěkný začátek. Tady jsem bohužel zamířil hrozně špatně. Čekám, až ta ISM vystřelí, co se stalo právě teď. A je tu u mě už i Kakub, takže klipujeme teďka tu 5000 heavenu. Teda ne Kakub, 90, prostě ta E1, raketa devítková. ISM se začala simulovat mrtvýho. A já mám teda tady jednu ránu, jinak všímejte si bodů, oni mají už 750, což je dvojnásobek než máme my. A to mají ještě, a to jako prohrávají, jako tečou na tanky. Je to 15-12. Tady se mi podařilo chytnout krásně přes kolečko tu E7. A už mám, vlastně umřel jsem poprvý se 7000 damage. Padl mi tady dvojitý výstřel a vlčí úder. Ten vlčí úder, přemýšlím, jestli nebylo lepší si vzít nadpřirozenou sílu, abych si pošetřil 100 bodů. Možná jo, protože to není úplně nejlepší ramovací tank. A vidíte, teďka koukejte na ty body. Už hraje teda vážná hudba, teď jsem tady potkal chudáka 140, kterýho jsem teda netrefil na ram, což je škoda, protože díky tomu vlčímu úderu bych ho zabil. A tady je prostě cent, který, a já mám prostě ten double shot, takže já si tady centa neskutečným způsobem prostě povypínám. Ještě ho někdo otočil. Ne, neotočil, on revinul čas, dal jsem mu teda 6 ran v zásobníku, takže nějaký 2100 damage. A zneviditelnil jsem se, takže si teďka nabiju minimálně ještě jednu ránu. A tady teda trošku Tokyo Drift. No a asi si dobiju tu třetí ránu, už mají skoro 900 bodů. Zabiju tu E7, nezabiju. Bouncenul jsem obě rány, on mě teda taky bouncenul. Tady teda už jsem proměnil, takže jsem zabil E7, ale už teďka koukejte na ty body, jo. Centně zapálí. Oni mají 900. Teďka to bylo hodně o tom, že fakt jsme museli zabíjet tanky a my, nebo takhle, nesměli jsme umírat. To káčko to prodalo, najelo na mě, já jsem ho zabil, tím jsem ještě trošku resetl body. A teďka kepujeme Bčko i Ačko, to znamená, že jim se zastavil přísun bodů, což je hrozně důležitý. Kakub, tady se sekal to centa, který revinul čas, ale úplně zbytečně. A mají teda ještě E7, mají ještě to centa, mají ještě to káčko. E7 se objevila tady a já jsem se prostě zneviditelnil a zkusím se mu dostat na záda a dám prostě 6 rán, protože mám furt ten double shot. Mám ještě furt 2 životy, takže i kdybych umřel, tak se ho v nodě. To je takhle za 700 klip. On měl last gasp, takže mu zbylo jedno hápko a tady ještě, myslím, klip do toho káčka, bohužel jim jedna rána. A tady on má řetězový blesk, takže tady už hrozí, že umřu, i když do mě vůbec nebude střílet. Naštěstí do mě plácla nejspíš ten cent Inferno, když jsem byl one shot. Takže tadyhle mě padá Inferno, padá mi rapidní palba
A teďka nesmíme umírat. Pořád to je jako prohratelný. To znamená, že se respawnuju a mám tady prostě na jednu ránu 1000 damage, takže si chci najít tu IS-7. Teďka asi teoreticky jsem si měl zapnout neviditelnost, ať jsem pohyblivější. A tady je právě IS-7. Teď jsem si měl zapnout neviditelnost. Zapínám neviditelnost. Týpek simuluje. Myslím si, že já na něj jumpnu. Nejumpnu. Ale tady krásný inferno za 1000. Tak a klučina dohrál. Takže já si myslím, že fajn. Takže jsme otočili v podstatě s Kakubem my dva bitvu, když jsme úplně extrémně prohrávali na body. Zase jsme byli absolutně top. Zase to není nějakých jako uchvatných 18-20 tisíc damage, ale byla to, myslím si, že zase docela pěkná ukázka těch schopností a celkově toho gameplaye v tom gameplaye v tom uprisingu, protože ten gameplay v tom uprisingu není podle mě jenom o tom mít prostě 20k damage, ale jako furt prostě nějak tahat ty hry za využití těch schopností, co se nám tady myslím povedlo pěkně. Takže, a jelikož protože to mám obohacený, tak 335 tisíc za bitvu, 290k, nazdar, čus. Takže to bylo taky docela jako, si myslím, fajn. Takže doufám, že se vám teda video z uprisingu líbilo. Pokud ano, rozhodně můžete ohnotit lajkem, dole v popisu videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuju a jakož tohleto video vydávám hnedka, co natáčím, tak pokud ho koukáte teď, tak dneska 30.8. v 6 hodin večer u mě na Twitchi stream z uprisingu, tak se můžete určitě stavit. Díky moc, že jste koukali, mějte se u nějakého dalšího videa nebo streamu, zatím ahoj.